Dlouhodobým dluhem Prahy vůči veřejné dopravě je zatím minimální provoz autobusových linek pod nadřazené komunikační síti, nazývané Městský a Pražský okruh. Těmito slovy začínal popis opatření B19 z dokumentu ROPIDu o rozvoji linek z roku 2018. A kam se tento dlouhodobý dluh posunul? Do háje se posunul. A možná i ještě jižněji. V novém aktualizovaném dokumentu totiž jakákoliv zmínka o expresních autobusových linkách chybí. Očividně se tedy jedná o další projekt, se kterým ROPID nepočítá. A protože jsou Vánoce, tak budeme na ROPID hodní a v úloze vytvoření koncepce dopravy ho zastoupíme a jeho návrh na rozvoj linek 5 po Praze a okolí obohatíme o náš návrh na vedení autobusových linek po Městském okruhu. Tento návrh vychází z několika dokumentů, které již na toto téma byly vytvořeny. Rychlé spojení mezi Prahou 5 a 6 dnes nabízí Strahovský tunel. Ostatní spojení jsou pomalá buď kvůli nutnosti průjezdu malou stranou, nebo naopak přejezdu Strahovského kopce. Proto je právě Strahovský tunel už dlouho považován za příležitost k rozvoji veřejné dopravy. První návrh je linka 191 odkloněna z Petřin přes polikliniku Petřiny a Kajetánku do Strahovského tunelu a dále přes Anděl na Knížecí. Tato linka by tím ušetřila až 13 minut. Další návrh u Strahovského tunelu byla v minulosti linka 118, která by ze Smíchovského nádraží pokračovala přes Anděl a zmíněný tunel na Vítězné náměstí. Nabídla by tím rychlé spojení Prahy 4, 5 a 6 a jejich nejdůležitějších přestupních uzlů. Ono spojení Smíchova a Dejvic přes Strahovský tunel by bylo možné i pomocí samostatné linky. V několika návrzích je tato linka označena číslem 126. Ovšem pod číslem 126 navrhoval také v roce 2018 ROPID ve svém dokumentu linku spojující Dejvice a Letňany pomocí tunelového komplexu Blanka. Tento návrh sice již počítá s postaveným tunelem i mezi Pelc, Tyrolkou a Skalkou, ovšem i dnes by tato linka šla zavést. Další návrh, jednou označen jako linka 127, měl spojit jih se severem Prahy. Protože ale také využívá dnes neexistující část Městského okruhu, vezmeme si pouze úsek spojující Krč a Zahradní město, využívající Jižní spojku. Dnes se mezi Nemocnicí Krč a Skalkou dostanete za 27 minut linkou 138. Pomocí Jižní spojky bychom tuto trasu mohli urazit za 10 minut. Problém je ovšem vynechání pro okolí klíčového Kačerova. Jehož řešení přijde s metrem D. Závlek na Kačerov by totiž linku zpomalil. Na Jižní spojce zůstaneme a ukážeme si ještě jeden aspekt, a to jsou zastávky. S realizací metra D se počítá s vybudováním autobusových zastávek pro linku 125 právě na Jižní spojce u nádraží Krč. Tato poměrně malá změna bude znamenat časovou úsporu, která v některých relacích dosáhne až 15 minut. Její realizace ale samozřejmě dává smysl až se stanicí metra nádraží Krč. Což ovšem neznamená, že bychom neměli přemýšlet i o jiných místech na okruzích vhodných na zastávku MHD. Ovšem Praha má ještě jeden okruh, a sice Vnější pražský okruh. Ten aktuálně z městských linek využívá linka 100 mezi Zličínem a Letištěm a linky 240 a 250 mezi Černým mostem a Běchovicemi. Pražský okruh je ze své podstaty efektivnější spíše na spojení Prahy a regionu. Asi nejlépe ho využívá linka 334 mezi Smíchovem a Jesenicí, která tato místa díky použití Pražského okruhu spojuje za poloviční čas oproti jízdě přes Budějovickou. Tento potenciál by také bylo dobré využít. To bylo představení některých plánů z historie. Díky novému dokumentu ROPIDu ovšem víme, že se s žádným dalším atraktivním spojením po ani jednom z okruhů nepočítá a díky ROPIDu se tak můžeme s jakýmkoliv dalším rozvojem autobusové dopravy na nějakých 10 let rozloučit. Bojíme se snad přílišné atraktivity těchto spojení? To byl totiž poslední argument ROPIDu při úvahách o těchto rychlých linkách. Bojíme se jejich přílišné atraktivity, která by znamenala příliš mnoho nových spojů, a to by znamenalo příliš mnoho nových nákladů. A to teď nechceme. OK, argument to je. Sice s tím nesouhlasíme, ale je. Mnohem horším problémem ale je, že tady se bavíme o něčem úplně jiném. O koncepčním dokumentu, který má definovat rozvoj veřejné dopravy na spoustu let dopředu. To se tady bohužel neděje a naopak děláme velký krok zpět. Že aktuální dokument tuto problematiku neřeší, považuji za zásadní selhání, které právě tento dokument dost schazuje. A vyvolává ve mně pocity, jako že je nedokončený, nepropracovaný, odfláknutý a že vlastně nepředstavuje kvalitní koncepci pražské veřejné dopravy. Bohužel. No a teď se obracím na vás, diváky. V první řadě vám chci popřát hezké svátky a hned v druhé bych se vás zeptal, jaké rychlé autobusové spojení by pomohlo vám, případně jak byste vy řešili problematiku používání okruhu pražskou MHD. Dejte nám vědět do komentářů a my se na vás budeme těšit u dalšího dílu adventního kalendáře, který vyjde zase za rok.